Zdar, můj jméno Tungi Zák, já vítám krásný den. Dneska tu máme 6. díl z mojej nové série. Je to jeden kafe simulátor a dneska já si budu vydělat peníze mojí Tungi z kafe kavárna. Tak čekáme a what the fuck, to vyplo, cože reálně, teda se vyplá. Prostě dneska budu vydělat peníze mojí kavárně. Jsem já si zdravý, si se mě krku bolí, ale málo přátelé. Jsem jako se zdravý, mám rýmu, ale nebudu to řešit diváci, tomu videjku to řešit nebudu. Dneska prostě jdem dělat peníze, můj kavárně, Tungi z kafe kavárna. Dám si co diváci a krátký cich. Diváci, stále čekáme, je tu please wait a moment. Dneska já si budu dělat peníze, můj kavárně, mám to nejradši setupy. Mám tam Xboxy, počítače, taky automaty. A mám tam spoustu osobní vybavení do mojej kavárny. Dneska já si je ten den. Dneska budu dělat peníze mojí kavárně, takže dneska bude celé videjko o vydělávání peněz. Tomorrow. Máme 8 tisíc, jdem se najest a dneska budu vydělávat na nejdražší setup. Samozřejmě těch notebooků silatele, jdem se najest. Máme tady pizzu, nějaké konzervy, konzerva, dáme si tuhle věc, ano to je Beat, nějaký rolík, jsme na jezení baby, jsme na jezení budu mojí kavárny a zase tam musím uklidit, zase musím uklidit ten bordel, pane bože, já to nechci dělat. Later. Takže se mojí kavárně, zase musím uklidnit, pane bože, to je bordel, zase musím uklidnit, přátelé, víte jak to je, znáte to všichni. Diváci, máme uklizeno, víte sami, je tu uklizeno čisto, je tu ovladač, co se stalo reálně, ovladač jasně byl na zemi, to opravíme, to spravíme. Máme kupenou žili, která stála jen 15 stovek v zastavárně na činném trhu a reálně to stalo 15 stovek, jsem koupil. Máme žili nějakému setupu, možná jako notebooku, co já vím, nějakému kompu. Dáme to sem, diváci, je to ksivé, mě to diváci jedno. Stále diváci, mám afty, mám sice rýmu, ale nebudu to diváci zeštit tomu videjku, takže dáme si to diváci, nebude, poplatíme nějaké dluhy. Takže máme otevřenou potrlí mojej kavárny, pojďte, moje kavárna, jsme Tungi z kafe, já nikdo to nezajímá, dáme si start šompíťu a jdeme diváci poplatit nějaké dluhy, přátelé. Tolik, pane bože, tolik mám zaplatit dluhu, dáme tolik diváci, mám 6 tisíc dolarů, pane bože, jdem prostě tady čekat na zlodě bez děláky, dneska se videjko bylo o tom, že vydělám peníze. Moje kavárně Tungi z kafe pod ty lidi. Diváci, pokud máte kavárně tady spoustu boží, tak se na to začne sekat. Jsou tu zákazníci a já nic to seká. Pod ty lidi moje kavárny, pod ty lidi. Ještě jdem dělat peníze, jdu jsem poplatil, pod ty lidi. Dneska bude druhá noc, přátelé, jasně. Nic tu diváci není. Stačekáme, pane bodyguarde, lídejte. Bez děku. Běž pryč, já tě nechci. Mám baseballku, ať se použít, takže vypadni pryč. Pane bodyguarde, poníliáte tady bez nějaký a zloděje, vy jste hlídač, tak hlídejte, pane bože. Stál jste mě 700, hlídejte, no hlídejte. Pane bože, tady se seká, jsou tu spoustu lidí. Wow, páni, konečně jsou lidi usmívaví. Konečně lidi jsou usmívaví, diváci, mám tu nejdražší zboží a proto diváci jsou lidi usmívaví. Čaute, pane, vy jste smutný. Pane, prostě smutný, vy tu máte nejdražší setup. Počítaču, já jste smutný reálně, zaplatíte, prosím. Hej, pane, vy jste nezaplatil. Vy jste nezaplatil, sorry pane, vy jste nezaplatil peníze, omlouvám se, sorry, ale měl jste platit účty, zaplatit mi prostě peníze za hraní automatu, nebo kde se to bylo vlastně. Dáme tohle diváci, prosím, mám účet, už to vidím, ten účet, mi nezaplatil ten hajzlu, mi nezaplatil, pane bože, mám 7200 dolarů. Takže poplatíme dluhy, psátelé, poplatíme dluhy. OK, stále mám 6 tisíc dolarů, přátelé, takže budete si ničemu, dáme to, prosím. Diváci, zpět, máme tady 10 tisíc od zákazníků, získal jsem spoustu peněz, tu je pan kuchař a tu je pan lídař, mám 10 tisíc dolarů a ten diváci potom nístal něco koupit, takže další díl budu nakupovat setupy jako notebooku. Čau ty lidi, nazda lidi, čau ty lidi, jsou tu směvá lidi, čau ty lidi. Pane, prostě smutný, vy jste pořád smutný, tady tenhle uchylák je prostě smutný, pod ty lidi, moje kavárny, dám si krátký si diváci, musím ukašlat. Diváci, bude 7. díl a zkusíme v 7. díle nakupit to nejdražší zboží a budou to notebooky, nejdražší notebooky, stoly, židle a notebook, tyto věci budou diváci tady tyto části, ano, tyto části budou notebooky nejdražší a tyto části jsou nejdražší počítače, pod ty lidi. Pane bezďáku, běžte pryč, já vás tu nechci, moje kavárna není otevřená pro bezďáky ani pro zloděje. Běžte pryč, pane bezďáku, běžte pryč, já tu nechci vás. Tady pane usmívavý, paní, vy jste smutná, ne, vy jste prostě, máte nějaký výraz. To je pan zlodějíček, pane zlodějíčku, běžte pryč,
teda se seká, Express se teda seká. I vás další díle, kupujeme spoustu věcí, automaty, notebooky, počítače a tak pro mě prostě další místnosti, další plakáty pro mě. Čaute pane generál, že zaplatíte. One hour later. Já se to tady jde otevírat kavárnu, touky z kafe kavárna, dáme to sem do koště reálně, máme tu setupy, Xbox, automaty, počítače, židle, teda stala 15 stovek, bude zastavání na černém trhu. Pod lidi, máme otevřeno reálně, máme otevřeno neutilat casey, dáme dělat si tohle. Mám 27 tisíc a neutilat casey, jasně, nějaké hodnocení, nechom správně, dáme tohle, tohle taky. Neprostě otevřeno casey, reálně, máme tu za 400 dolarů, otevřeno casey, prosím, olpe, sase a čeká mi vás cesta nějakou lepší zbraň. Vydal se 90 dolarů, OK, to se mělo stát, dáme panové, dáme si tin agin a uvidíme, co s tou za zbraň, bude nějakou lepší zbraň, bude nějakou horší zbraň, to se rozvíjíme o chvilku. Nuž, pane bože, budu tam už za 2000 dolarů, zbyt za 3000 dolarů a získal jsem 50 dolarů, dáme si tin agin, dáme panové, dáme si tin agin a pokud počkáme do stres pohoda. Pane bože, jde scam, to nechci udělat nám panové, to je scam, dáme si klose, dáme si x-ko, nám panové, dáme si x-ko, sorry za siky, dáme si exit a jdeme dělat si, vydělat peníze v kavárně a dáme si opravdu dlouhý cif, přátelé. A few moments later. To já si zpět, mám 32 tisíc, tady plním zákazníkům jim psání, takže jim tam dávám jídlo, to pro mě. Co se jde paní, co jde nějaké jídlo? Asi nic, přátelé, asi nic, mají tu kolu. Či nějaký energy drink, tu je prostě jdu k parkem, jasně, odnáš obrácení, mě to snad nevadí, takže co chcete lidi, chcete nějaké jídlo, asi dívat se nic, takže čekáme stále, nějaké zákazníky, zatím žádný zákazník, OK, je 13 hodin a 15 sekund, takže co chcete pane zákazníku, jde na automaty, hovno, to je můj spokojený zákazník, konečně, můj první zákazník spokojený, čau ty lidi, on je smutnej, pane prostě smutnej, reálně vy máte nejdáši setupy, a vy jste totálně smutnej, tu je párek, kdyby nechtěl, tu je párek, jasně počítače. Pane bože, ta hra se seká extrémně, sorry za sekyďáci, ta hra se extrémně seká, ne já, ale ta hra se seká. Chcete něco? Nějaké pití, on se hamburger, ta paní se hambáč, jasně, dáme si hambáč, ano paní, už to rašuju, máš hambáč. Pane bože, jest, mám první zákazníky, jest, mám zákazníky, mám hambáč, jasně, dáme si exit. Pan generál se zaplatí, pan generál, dáme si ambáč, prosím, máme ambáč, bebe, mám hamburger, paní už se nese váš hamburger, už se nese, váš hamburger, jest bebe. Paní, tu máte ten skurvený ambáč, a vy jste to nechtěla, paní, se ten ambáč, kurva, vemte. Stojí dost peněz ten ambáč, a to zboží, taky stojí dost peněz, paní, je fakt vybíravá. Pane, co chcete za jídlo, chcete něco? Pane bože, paní, chcete něco, nějaké jídlo? Ona tu má energy drink, jasně, chodu správně. Pane, chcete něco, chcete nějaké jídlo? Pokud je zákazník, jasně, to dáme se, to je hot dog, kdyby jen chtěl. Hot dog, jeď bebe, máme hot dog, takže potrdí do mojich kavárny a reálně se to vyplatí nikomu a to jídlo, víte jak to je. Státá částu dost peněz a to pro mě prostě, já tam přijdu k tím zákazníkům, a to chtějí prostě, oni mu nejdou pryč, reálně zaplatí a nechtějí to jídlo prostě. Hot dog, kdo chce hot dog? Pani se dá hot dog? Máme hot dog, diváci, máme hot dog. Je tu hambáč, je tu samozřejmě energy drink, hot dog. Tu je další energy drink, hot dog a taky hot dog. Takže poté mi kavárny, poté si zahrát na Xboxu, či počítači, či automatu, ano diváci. Tady diváci nakoupili spoustu jídla. Mají tu hambáč dokonce. Je tu hambáč, je tu čokoláda a je tu samozřejmě kola, či energy drink, tu dáme sem. Potrdíme kavány, potrdí, máte tu hambáč, spoustu jídla, kdybyste chtěli, tu máte hambáč. Pane bože, paní se čuví na porno, paní běžte pryč, paní, běžte pryč, žádná masturbace tu nebude probíhat, běžte pryč, paní, běžte pryč, žádný prasárničky, žádný hejtaj, pane, vy jste uchylák. Cože, what the fuck, co se stalo s tím setupem, on to dokurvil, pane bože, já se zastavíme. To nastavíme, dáme sem telepočítač, je toto vy, baby, toto vy, ano je toto vy.
Diváci, mám 8 000 a 7 díle budu nakupovat nejdražší zboží a 8 díle budu nakupovat bitcoiny, bitcoin miny, budu vydělat peníze, přes internet, jasně, to je notebook, ten stojí $290, gaming Z6, ok, přátelé, bez děku, tání pryč, jde se podívat na nejdražší notebooky, které stojí peníze, jen tak se podívám, jak to stojí, kolik stojí nejdražší notebook, to zjistíme, přátelé, dáme si nejdražší notebook, prosím, ten na konci. Ten notebook stojí přes $1000, takže musíme mít samozřejmě notebook, potom samozřejmě stůl a židli a to ještě jedno, co potřebujeme na notebook. Dáme si jak diváci a rozstaví dělám peníze na $40,000. Sedělci zpět, momentálně máme u sebe $40 a je tu bezďák. Pane bezďáku, běžte pryč, my tu nevědeme žádné bezďáky, my jsme slušný podnik a žádný bezďáci a zlodí tu nesmí. Můj zákaz, mám $49,000. Konečně diváci získáme $50, telera se seká, diváci mám se zaseky, bohužel telera se zasekává. Potrýdi, mám $50,000, USBB mám $50, strpnul se skvělý, komu sáte, vás stále se baví. Na konci dnešního videa jsme vaše limity, uničuji Rika, těch získá $50,000, to jsem splnil, ten úkol. Strpnul se skvělý, moc to vás přátelé, uvidíme se u 7. dílu z naší série, internetka ve simulátor, tak zatím u dalšího dílu, čau.